Hele, já jsem gotový, jdi to dalšího videa z Hero of Tanks. Tak to jsou tři znaky se stojem Beče 25 TAP, což je Tier 9 francouzský střední tank, který je právě na vrcholku stromu. Tady můžete vidět posádku. A to takhle ukážu, abyste viděli a případně si to pouzli. A takhle jsem sem vybavení. A tady víte nároky na vítězné znaky. Když jsem tady ty znaky dodělával, tak jsem tam měl poslední, teďka posledních 18 bitev a měl jsem tam 2700 průměrné poškození a přes 1500 průměrnou asistenci. Tak a jsme v bitvě. Já jsem tady, možná si to opak všimnete, ale tady ten herní klient je německý, tak kdybyste se divili, tak to není, že bych si změnil ve hře nastavení zvuku, ale protože v udělal takový mikropatch, který mi rozbil replay a tu už jsem musel stáhnout tu starší verzi před mikropečem a ta verze, kterou jsem stáhnul, tak je německy, tak abyste se nedivili. Jinak tady v té bitvě si myslím, že to docela dobře ukáže některé vlastnosti tohoto stroje, protože tady ten stroj, bych ho měl nějak charakterizovat, tak je takový napadávač, přepadávač, spíš, to je spíš lepší slovo. V tom je tady ten tank pro mě je doslušný, protože máte dělo, které je v podstatě teda se dá říct osmičkový dělo a no, je to osmičkový dílo, to, to, se dá říct asi s jistotou. Protože je to v podstatě dílo, co má 50 stovka. Vy máte 300 poškození a 230 průbnost na základní munici. Případně na bombonkách máte 263 průbnost. To jsou podkrebrný náboje a ty mají o čtvrtinu lepší ústěvou rychlost. V těch nábojů máte 6, takže máte 18 průměrných poškození zásobníků a nabíte v základu 45 sekund. No, že je to v podstatě to samý dílo, co má 50 stovka, akorát tady to má, myslím, že má něco lepší chování, ale stejně jako 50 stovka má 2,73 sekundy mezi ranama, což není úplně málo. Třeba jako i Rain 40T, tak ten má náboje jenom 4, a ten zase mi nabíjí o 10-15 sekund rychleji a má mezi ranami kratší dobu, jenom 2,5 sekundy, což může být někdy znát. Nebo, nebo máte takový somráka SM, toho, ten prémiový těžký tank, tak ten má pět nábojů, taky nabíjí rychleji a má snad dokonce 22 mezi ranami, 20, 23, nebo tak nějak. Takže to je ještě lepší. No, co bych řekl, že je teda potenciál, nebo co je na tomhle dělu dobrý, co bych zmínil, je ten potenciál, že máte 18 potenciál zásobníků. U toho tanku se to navíc náze využívá, než třeba u té zmiňované 50 stovky, poté ten tank je rychlejší, a má lepší komfort. A když tu se lépe napadnout, ty nepřátelé do boku, a ještě napadnete do boku, tak můžete dát úplně hodně poškození. Blbý teda je, že to trvá dlouho, než to poškození z toho vystřívíte. Jak jsem zmínil, 283 sekundy mezi ranama, to je docela dost, takže celý zásobník vám trvá docela dlouho, než vystřívíte. Ale máte fakt dobrý potenciál, že můžete rozstřídat opravdu hodně tanků, i který mají hodně života, což je fakt dobrý. To je určitě silná stránka této stroje a to je třeba výhoda, když bych to měl s konkurencí, ať už to může být konkurence v podobě standarda B, nebo 1390 AMX, a nebo třeba Char Futura, tak tady ten tank je z těch, těch strojů na tom nejlépe. V tom je tady ten, tohle, tohle fajn. A si já teďka, jak jste viděli, jaký tam má vybavení, tak tam mám ten, no, je stabilizátu, rotační mechanismus a s tím rotačním mechanismem už má ten tank docela dobrý chování děla. Myslím si, že to nový vybavení tomu tanku dost pomohlo v tomhle tomu hledu a že teďka to chování děla je dobrý a ten stroj nemá vůbec žádný problém doměřovat mezi ranama. Jo, krásně můžete pálit jednu ranu za druhou, což je daný i tím, že to dlouho má mezi ranama tu mezeru, ale není to úplná samozřejmost. Ale je to třeba dobře porovnat, když máte třeba čer futura, tak byl on vystříd jednu ránu, vysněte dá třeba dvě rány za to. A tohle v tomto hodu je to teda docela fajn. Co bych řekl, že je teda slabší stránka, je ta průbojnost. 232 průbojnost není na týlu 9, jak už taková sláva. Jak jsem zmiňoval, tak je to v podstatě osmičkový dělo. No protože Horej má tu samou průbojnost, na týlu 8 je to super a na tu 9 už si myslím, že to v dnešní době už až tak moc nestačí. Tady víte třeba tu přepálcí schopnost toho tanku, jo. Já jsem tady nejdřív uvažoval, co tady budu dělat. Když jsem tam ten beče najížděl, tak jsem mu tam taky jsem říkal, že tohle mu nemůže jen tak projít. Pak jsem začal zdrhat, pak jsem uvažoval, že se vrátím do základny a je ten tak není tu tank. Tak jsem pak koukal, co bych mohl využít a koukám, že bych mohl tady pomocí týmu rozseknout ten kopec. Jo, že tady bylo, to je taková síla tady tamku, když vidíte, že ten tým třeba je takhle zasekový a už je tam třeba jenom jeden, dva tanky, tak ten stojí tam může přijet a hezky takhle dorazit a hodně pomoct tomu týmu s ničím, co by měl jinak problém. Jo, což se mi tady s tím vázetkem podařilo, s tím projetem. A teďka je s tou semičkou, kterou jsem mohl porazil jenom díky tomu, že jsem měl bytý, ty bombonky. Jo, které mají tu 263 plus. Se základní mojicí bych to neprobil. V tom má třeba obrovskou hru ten Char Futur, který má na základní mojicí stejnou průbonost nebo o 5 mm větší než tady ten tank a má lepší ústěvou rychlost. Což je mimochodem jedna z mých výtek tady k tomu tanku. A to, že by tady tomu stroji měl zlepšit tu průbonost, aby byl aspoň na 250 mm. Případně, aby to mělo tady ty bombonky jako tu základní munici. Jo, to, je, to, je, moje výtka k tomu stroji, co by si myslím, že by se mohl zlepšit. Jinak, když už jsem u těch ostatních věcí, tak tady ten stroj je docela mobilní, má 64 km h maximálku. Akcelerace a rychlost otáčení je poměrně solidní. Není to rychlý, teda není to lehký tank, to zase ne, to nemůžete o to úplně očekávat. Ale není to vůbec špatné. Když už mluvím o lehkým tanku, tak co by se dalo porovnat s tím tankem je kamufláž, která rozhodně není nedostala jako je to lehkýho tanku. Tady ten tank ne, že by měl nějakou špatnou kamufláž, ale rozhodně se nedá říct, že je nějaká fantastická. Tady mimochodem vidíte přesnost děla, která je průměrná. Ty podkrmení náboje tomu pomáhají, že ty rány vítají lépe, až měte si, že tam byla 34 nebo 30 na, na dvou ranách. No a já jsem na ní vystřelil celých zásobníků, abych ji dorazil. I to se stane máme E1, což je pro mě teďka obhromné nebezpečí, protože E1 dokáže velice rychle vysypat velký poškození, tam v tom má obrovskou přahu nade mnou. Tady dá 390 každý 20-23 sekundy nebo kolik, což je velká hrozba pro mě, naštěstí mi trfila jenom jednou a já díky tomu teďka můžu se zase přemístit a bojovat tady dále ale to dílo není vložně špatný na dálku, zvlášť tady když budete používat ty bombonky, ale není to, vyloženě, není to sniperský dílo, jenom pokud máte tu možnost pálit jako já třeba ty T-30, nebo jak uvažu, že bych mohl pálit třeba do té do 183 a konvoje, ale to ještě uvidíte, tak na toto to můžete, jako můžete to využít, ale primární síla je právě v tom napadání do boku. A jak se vrátil k té kamufláži, tak, tak kamufláž je na podobný úrovni, jako mají třeba sovětské střední tanky. Když třeba jako kdy obě 430 má lepší a 54 na hodně podobný úrovni, fakt to není o nic lepší kamufláž, než, nebo není to nějaká vyloženě skvělá kamufláž. Ja, určitě jsou stroje, které jsou na tom líp, třeba kam v Panzer 50 je na tom taky líp. Což znamená, že vzhledem k tomu, že vy máte 380 metrů základní dohled, takže, často, takže nebudete schopni úplně přespotovat ostatní střední tanky. Jo, ale takže nejste vložně nějaký lehký tank a na to aktivní skautování to fakt není. Protože kromě toho, co jsem zmínil, že vlastně nemáte až tak skvělou kombinaci kamufláže a dohledu, nebo respektive nejlepší než ostatní střední tanky na tomhle týru, kromě teda nějakých výjimek, který mají hodně špatnou kamufláž, tak vy jste docela velký cíl a hodně slabý opancerovaný. Tady víte, to dělal při tom snajpení, že půlka zásobníku vyšla, i když jsem tady pal bombonkama, že na to snipení to úplně není, ale když nemáte nic lepšího na práci, tak proč ne? Na rozdíl od bečeta desítkovýho tady ten tank nemá až tak málo munice a snad se mi nestalo, že by mi došla. Takže vzhledem k tomu, že ten zásobník nabít tak dlouho, což je teda výhoda, ale jako neúložně pejtovat nemůžete dovolit, to zase jako úplně ne. A ještě abych se vrátil k tomu pancíři, tak ten pancíř je fakt slabý. Dalo by se říct, že dokonce horší než u 1390, ale neodrazíte nic, jo, tam mám snad 0,01 využití pancíře, což je úplně katastrofální. A velkou hrozbou pro vás jsou i hečka, protože zvlášť do té věže nebo do spodního plátu, se hodně spodního plátu, který je docela velký, tak vás hečka prorazí úplně bez problémů, do nějakých boků nemluvě. Takže to je určitě na co si musíte dát pozor, protože vám to může hodně nařezat a nějaký eberka nebo takový věci, co mají vysokou průmoc na héčkách, tak to, to je opravdu velká hrozba pro vás. No, že určitě to není fakt nějaký tak nějaký vyloženě aktivní skautování. Ale dá se s ním skautovat pasivně v keři, ale to si ještě ukážeme v dalších ukázkách. Teďka, abych se vrátil k té bitvě, tak já jsme tady vyřídil tu jednu stranu a já se teďka, jsem opatrný, že by tady někde mohl být ten grill, ale doufám, že bych ho ještě tak přespotoval. A co se tady snažím je najet do této pozice, abych mohl v případě, že by to Projeto spotu tu Ejničku, abych ji mohl nastřílet do boku. Bohužel to prožito spíš tak jako začalo utíkat pryč, takže ji tam asi jen tak nespotne ale mě se nechci úplně najíždět, dokud když ten nejspotný ten grill a jednička. Teďka mám tu pilarádní příležitost, tady tu jedničku palit, bohužel první na je úplně nedobře. Druhá na už zajíte mnohem lépe. V takové situaci se ty bombonky zase hodí. Další rána nám vypadala, že to taky dobře. A už mám dvě rány zásobníků. To je taková nepříjemná situace tady s tím tankem, že když máte dvě rány zásobníku, tak je to hodně málo, a když dáte nabíjet, tak nabíjete přes 40 sekund. A pak se může často stává, že budete, byste ty dvě rány potřebovali, nebo jednu ránu. No ale zase, když nedáte nabíjet, tak máte jenom dvě rány, což je opravdu málo, tak jsem to snažil využít tady na tu E, která bohužel tady není teďka nemůžu, ale třeba zacouvá. Teď dokonce ještě se tady v tu, tu obil objevil grill, když je tam trošku vyjíždí, že bych na ní asi i mohl, ale že koukám, že bych ji dorazil, teďka na ní můžu velice dobře, tady vidíte ten čas míření, a dorazil jsem ji, tudíž bylo dobře, že jsem nedal nabíjet, protože bych to nabíjet, tak ji teďka dorazit nemůžu. Tam grill už má jenom jednu, dvě rány v sobě nebo tři, já teda se pokusím užít tu jednu ránu, co tady mám v zásobníku, poslal jsem ji tam, no a teďka, teďka můžu okrát nabíjet, což mě tady, jak vidíte, trvá těch 40 sekund. Což je blbý, tady jednak nemá úplně velký poškození za minutu, naopak bych řekl, že je špatný. A v bitvách, které budou trvat dlouho, tak se vám může stát, že dnes stínete moc zásobník nabít. Což záleží samozřejmě, jaký máte nároky na ten tank, jestli vám stačí dát jednu, jeden, dva zásobníky na zabitu, tak je ten tank super. Pokud chcete více, tak když narazíte nějakou rychlejší bitvu, třeba na einsku, tak uh, budete mít velký problémy. Výhoda je, že teda někdy tady ten tank dokáže si to vykompenzovat asistencí. Třeba jsem měl docela i dobrý bitvy, kde jsem dal jeden zásobník, ani jsem vlastně nezačal nabíjet ten jeden zásobník, vystřílil jsem asi 4-5 ran. A ta bitva byla dobrá, protože jsem to kompenzoval asistencí. Což se samozřejmě ale nedá vždycky. Teďka už na to mám, ale mně přijde docela zbytečně riskantní tam najíždět, protože Artina mě může probít, to je věc, co se stává, že tady ten tank probí, Artina úplně bez problémů už ho trefí. A kde by mě mohl dát na ránu taky? Ať už APEčkem, když by dal nad průmě, nebo HEčkem. Já se to po, bohužel nepodařilo toho ho trefit, dorazil ho tady konvoj, ale teď už vím, že už je tady Artina, tak si pro ní zkusím dojet a zajistit si, zajistit si válečníka a ještě nějaké další poškození navíc. Tak choukám, jdu ji najít a skutečně tady objevuju, Uh, jedna rána, bohužel, tady jsem to nějak nestihl ta věž, otočit, teď se bojím, že mě zabije na ránu, což by tady v pohodě mohla a nestihl jsem jí dorazit, dorazili z takže bohužel vláječník pro mě nepřišel. Což mě upřímně až tak moc netrápí, protože mě šlo to kombinované poškození a tu Artinu jsem furt, měl jsem z ní asistenci, takže jsem v tomhle tomu vlastně vůbec nic nepřišel. Mějte si všimnout, že tady mám i nějaké poškození na slepo, ať už to byla ta T-30 kdy jsem dokonce potřeboval tři rány, tak možná, že to nebylo, že bych tolikrát to netrefil a že jsem tam jdou nad podprůměry, protože na dvě rány mám v průměru 600 a tady se ukazují tři rány, takže velice pravděpodobně jsem dvě rány trefil, dal jsem je podprůměrný a jsem potřeboval ještě jednu ránu navíc probít, která potom tu T30 dorazila. A je hodnocení týmů, takže konvoj tady také pomohl hezky a tady potom Zavětšená obrazovka, vidíte, že jsem dokonce kredity neprodělal, ale to je daný více věcmi. Za prvé, že tam mám zásobu těch spotřebních doplňků na skladě, takže jsem za nic neutratil. A za druhé, že jsem tady měl, kromě prvního účtu, který to tady, ne, tady, bohužel není vidět, tak jsem tam měl oso ty osobní zálohy plus klanové bonusy, takže ať jsem utratil za munici 130 tisíc, což je dost, většinou tak nebývá, protože většinou takhle nesnajpíte, tak uh, jsem vlastně v podstatě neprodělal. No ale většinou bych takhle nesnajpoval na takovou dálku, neměl takový neefektivní využití pancíře, že střel vidíte, že jenom no, půlka střel, nebo třetina střel, co jsem vystřelil, tak nenašla cíl, nebo neprobyla, což bylo daně tím snajpením, jak na tady tu 183, T30 a tak. A já vám v tomto videu chci i nějaký ty pozice pro to scoutování, o kterých jsem mluvil, ukázat, nebo potenciální pozice, který zvládne i tady ten stroj. Proto já třeba nejsem velký fan da skautování u lehkých tanků, protože častokrát to zvládnou prostě i tanky, jako je tady ten a příjemně to škoda nevyužívat těch možností, co tý ty kamufláže za pohybu, co ty lehké tanky nabízí. Jak tady jednoduše, jak se na tuhle pozici dostanete, stačí následovat cestičku a ona vás krásně dovede ke keři. Tady ten keř teda byl dříve lepší před, to, před těmi HD mapami, ale i dneska může najít určité využití a zvlášť, když budete třeba osmičkový lehký tank nebo něco takového v desítkové bitvě, tak si myslím, že to může být relativně dobrá věc, jo? zvlášť, kdybyste měli ve hodně artin a nebo spoluhráče v četě, který byste s nima to vykomunikovali, tak uh, vy můžete říct, že právě ty tanky, co přijdí tady a hned tam Artina nebo takový třeba Grill 15 to stihne dojet někam, někam do té pozice, kde je to FVčko a plácnout je tam. No, a ještě ty si tam budou vykukovat, ještě tak nešikovně, tak uh, můžete s to mít asistenci. A to mimochodem co mám fakt rád, že když se stane to, uh, co tady ještě uvidíte, on tady teďka bohužel. Vy vidíte to, tohle, tohle se mi fakt hrozně líbí, že on ten OPARC si myslel, že už zmizel, jenže jak jsem ho tam předtím uh, držel v tom zaměřovači, nebo furt jsem ho viděl, tak nestihl zmizet a on si říká, no jo, ty brdil, tak teď už nebudu spotný, třeba teďka zmizí, jo. A on neaktivoval jsem mu šestý smysl, jak jsem myslel, že je v pohodě, hezky si tam vyjel naplno a plác dostal, jo, to, to mám fakt rád na tom spotování, když si tak hráči, když jsou furt spotnutý, nebo furt je spotujete a myslíte si, že oni si myslí, že už jsou v pohodě, tak hezky vykouknou úplně naplno, šestý smysl nic, že jak si říkou pohoda a narůst to nařizáno jako prase, tak to je něco, co se mi fakt líbí na tom spotování. Ještě se mi teda hodně líbí, když třeba někoho spotnete a on instantně umře, jako, jako spojenci rozstříví, ale tady to jsou dvě takové malé potěšení, který jako spot můžete mít. Já už měte že ten lopar je tam furt spotnutej, si říká, no, já už nejsem spotnutý, to je dobrý, pohoda, a se tam zkouší najíždět, bohužel teďka sporačně netrefli, ale se si myslí, jsem za keřem, nikdo mi nemůže spotovat, jsem v pohodě, jo, jo, počkám chvíli, 10, 12 sekund, 15, pak si v klidu vědu, bude to dobrý, jo. To si přesně teďka myslí ten lopart. Jo, a já čekám, čekám, víte, si říká, teď už musím být jednoznačně nespotlej, je to dobrý, vědu si, šestý smysl, nic, pohoda, můžu vědět, jsem bezpečí. Ale není tomu tak. Jo, to je, to je prostě paráda, já nevím, to, to, tohle mám rád, ta chudák si musí myslet, že je ten celý systém rozbitý, nebo že mu nefunguje šestý smysl, nebo tak, ale není tomu tak. No a teď si všimněte nepříjemné věci, že když jste v keři, tak lehký tanky vás dokážou přespotovat. Jo, stojí jako Manticore, ať jsem byl v keři, tak o, on má zkrátka tu kamufláž lepší a spotne mě dříve, už jsem tady byl objevený a musel jsem zdrhnout. A, a on kdyby, kdyby nevystřelil, tak se ani nespotne, tak je úplně zbytečně ztratil půlku života, ale to bylo jeho rozhodnutí. A když to zrychlím, nebo hodně zrychlím, tak já se mi se tady pak podařilo ještě něco asistovat, ale to až potom po chvíli, až jsem tady nastříl bečeta a pak jsem tady rozpotl ještě ostatní a to. No, viděli jste, že z té pozice jsem teda až tak velký užitek neměl, že jsem tam podařil nasekat celý toho leoparda, ale pak jsem si tady spíš jel spotnout někoho dalšího, třeba tady toho grilla, který mi tady velice příjemně pomohl k mé asistenci. Pokračuju dál, koukám, jestli ještě někoho dalšího neuvidím, což jsem tady třeba standardně viděl, a bohužel na něj moc spojenci nemůžou. A tak se přesouvám. Mezitím si tady ještě cestou spodnu Artinu. A teďka ještě mám jako asistenci i z toho standarda, k kterému pak přijedu, zkusím ho dorazit, ale to se mi bohužel už nepovede. Podobná, nebo možná ještě lepší, to záleží, pozice je na mapě Ledovec, což je mapa, kterou si myslím, že spousta hráčů lehkých tanků nebo takových, řekněme, méně opancerizovaných strojů, které nemají skupin díla a nejsou TDčka, tak třeba nemusí mít moc vlásce, ale jsou tady místa, kde se hrát dá, i když je to samozřejmě riskantní. A třeba v tu chvíli, kdy tady jsem, tak by tady mohl krásně projíždět francouzský kol, jaký tank spotnout mě a já bych pravděpodobně umřel a nic neudělal v této tý bitvě. Ale on je na druhou stranu, stejně jako tady sá Tudy já se tady hezky přes jezírko a vezu si tady do keře. No a teď si tady vlastně svým způsobem stačí otevřít noviny, nebo nějak trošku dobře víc do toho keře, aby mě pokud možno nespotli a zkusit to tady objevovat a skončím se tady objevil hned nepřátelskou 263. Tady to je třeba jedna z těch pozic, kde asi byste mohli profitovat i z toho mít uh, trošku jiný vybavení než mám já. Mít tady třeba daleko hled a ten pozorovací nebo sledovací systém velitele, tak uh, tady proti tím stromům by to bylo efektivní. Ještě tady takhle z boku v podstatě spotu tu vaše strojku, teda vaše strojku, v6 taky, ale v 45 b já tady bohužel nemám až tak jako skvělý dohled, takže to stíhám jen tak, nebo sotva to zvládám, protože ten tak nemá tak skvělý zákonní dohled. A teď jde tady třeba desky bečet. A to je dobrá příležitost pro moje sporáče, tady trošku něco udělat. Samozřejmě musíte mít podporu za sebou, a teďka je tady, tady třeba neždí to, tak to vypadá, že by dostat už mohlo. Jo? Je to samozřejmě o trpělivosti. Musíte si taky dát pozor, protože ono teoreticky, kdyby nikdo nejel třeba tady na tom, tady jak je ta skála, tak by mě tam mohl spotnout tam otočit, protože když ne, já tady ten tank není tak malý, takže se do toho, kopce, do toho, keře tak dobře neschová, když samozřejmě mohl bych se tady trošku víc natočit jako takhle na šířku, což by bylo lepší. Případně si musíte určitě dát pozor, že když se stane to, což se, což se, mi tady potom taky stane, že když projedu přátelé tudy, tak ta vaše pozice se, tady ta pozice se stane velice, velice nebezpečnou. Já to tady zrychlím, protože tady vlastně vůbec nic nedělám, jenom čekám. Tady se opět stává ta moje oblíbená věc, že ten tank si myslí, nebo ten hráč si bude myslet, že, nebo že ho spotuju furt. Já tak si bude myslet, že není spotnutý, ale je, což se mu pak potom může vymstít. Tady objekt si myslel, jaký bude borec, že to tady projede. Jeden z pár devítkových tanků v tady té bitvě, top tier. No a ono to pro ně až tak slavně nedopadne. Já už jsem myslel, že už stihne zajec a že bude v klidu a že nestratí ani moc života. Ale naštěstí pro mě se to tak úplně nestane. No, víte, že vykouk tam z toho krytu a dostal pěkně nařezáno. A velice hezky mi přispělo k tomu, že i kdyby mě teďka spotuje a zabili, takže už jsem tady, už jsem si to svoji odmakal, protože na na znaky tak tanku nejsou moc vysoký. Na tři znaky potřebujete mít v průměru dávat víc než 3100 poškození kombinovaného, což není na devítkový tank vůbec hodně. Jo, to nějaký další spotování, lidi si tady myslí, to je pohoda, a no, to není taková pohoda. Jo, teď se můžete všimnout, že se mi stalo právě to, že oni tady vystřílili ty moje spojenci, které byly tady. A teďka se mi dostal do zadby, to je tak, potom sjel, tak mě spotne a já bych byl velkým problému. Proto se snažím projet tady k těmi stromy a zkusit to objevit z druhé strany. No, abych si tady vyčistil záda a případně, aby mě nespotnul. A víte, že už tam takhle najel. A teďka zrovna přijela i škodovka z druhé strany. Teď jsem měl taky štěstí, že jsem zrovna vzal tak do těch stromů a nespotla mě. Jo. Kdybych zůstal na té pozici, kde jsem byl, tak by mě spotnula ta škodovka, jak tam projíždila. Takže to bylo opravdu docela šťastné načasování. A mezi tím nebečet umřel, takže já jim, že mám krytí záda. A když se to stane tohle, že ty nepřátelé tady v té oblasti umřou, tak je to pro vás tady na té pozici velice dobrý, protože co můžete teďka udělat, je to, že můžete jít dopředu, nějak tady těmi stromy a napadat ty nepřátelé do boku. Dobrý, jsou nepřátelé tady, protože když vám je tady spotnou, tak vy můžete, můžete do zad a oni neudělají nic, což je úplně super. A nebo můžete napadnout TDčka v základní Artinu, případně potom TDčka nebo tanky, co jsou tady. To záleží samozřejmě na vývoji nebo bitvy, kde kdo jak je a to vlastně uvidíte i potom tady v té další části. No, on už tam bohužel, ta školovka to spotuje, a už se přesunout ten Project a ten face 1, což je pro mě mrzutý, ale je to je stres vagon, který bych možná mohl tady napadnout. Hned mu tam jednu pošlu, jednu, druhá bohužel, nebo bohužel treka ho to, oni mě tady, znova se mu treknu, oni mě tady spotnuli. A začal mě pálit je to. já jsem chtěl dorazit toho stres vagona, ale tady ta poslední rána z nepochopitelného důvodu ho nedorazila, to, to mě bylo přišlo divný, protože jsem ho dvakrát treknul, že musel být ustanit na místě. A u já tady to dělo automaticky probije, nerozumím tomu, jak jsem se hodně netrefil nebo něco a už jsem nechtěl dostávat moc od toho pročeta, to jsem se přemístil a šel se nabíjet, nabíjení je dlouhý, ale to je něco, co tady to tanku tradicky vlastně vám nemusí až to vadit, jo? když stojíte na místě a čekáte na nabití zásobníku, tak to nabití je fakt dlouhý, ale to špatný. Ale co můžete tady s tím tankem a co doporučuji udělat, je když nabíjete, tak se někam přesouvat. Jo, hledat nějaký jiný místo, odkud můžete napadnout soupeře, nebo mezi tím on třeba zapomene, nebo napadnout ho z jiné strany, on bude počítat, že jste tam, kde jste byli, a vy už mezi tím jste jinde, jo, nebo se přemístíte na druhou stranu, ten tank na to tu rychlost má. Jo, v tom je velká výhoda těch středních tanků, který mají ten zásobník, že třeba ty italský těžký tanky, který nabízí zásobník taky dlouho, tak tohle úplně dělat nemůžou, protože jsou pomalý. Jo. Ale ten to jako je tady ten, který má, jezdí 64 km hodně, nebo přes 60 určitě, tak si to může dovolit a potom vám vlastně to nabíjí zásobník až to jak nevadí. Což mimochodem tak jako zdůraznuju, nebo nená, jako napůl říkám, že tady ten tank je dost těžký na hraní, dobře. No zvlášť, co od něj čekáte. Jo, když vám stačí zásobník 2, tak to vlastně tak těžký není. A když chcete být v té bytě úspěšný, tak je to složitý, pro fakt musíte přesouvat se, musíte si dát pozor, abyste nikam moc nejišli, po vás tam snadno do, do, dorazí, musíte si furt přemýšlet, jakou byste mohli napadnout, nemůžete pořád je bránit, protože ten zásobník na to není vhodný, útočit taky nemůžete. Jo, je to o tom přepadávání, hledání si pozice, kde to jde, případně nějaké pozice vodkať můžete spotovat a toho pak využít. No, teďka mě to nakonec to hodně podrželo, když jsem tu vaše strojku dvakrát utrfil do spodního pátu, to jsem se skoro až divil. Tady jsou výsledky té první spotovací ukázky, to ani nějak nebudu rozebírat, možná jsem tady byla nějaká asistence na sepo, 4700 jsem jí měl. A i když to je není až tak moc dobře zkušenostně oceněný, ale zase potom vydělala ty kredity. A tady jsou výsledky pak té dbytek, kterou jsem ukazoval tady. To už nějaký poškození tam bylo a to stres vagóna, tady je důvod, proč jsem ho nedorazil, protože jsem dal podprůměr zase takže jsem čekal, že ho, že ho, tam dorazím, ale bohužel to evidentně ta rána asi trefila, ale byla podprůměrná, nebo jsem se netrefila vůbec. Já myslím, že jsem ho tam, ne, že jsem, že jsem ho trefil první ráno, pak jsem ho treknu, no nevím, už, už si nejsem jistý, teďka bych musel podívat na to znova. Takže to bylo smolního dorazit, ale pak to výsledku nevadilo a 5200 asistence v podstatě zadarmo, nebo bylo to trošku riskaní, ale Potom se mi to hezky vyplatilo a na kreditech se to hezky projevilo. Že bych to měl ve zkratce schrnout, tak tady ten tank je podle mě dobrý. Když třeba nejste tak dobrý hráč a no, nemáte tak vysoké nároky, tak vám třeba stačí dát jeden, dva zásobníky a ten tank vás dokáže dost dobře odměnit. Pokud jste lepší hráč, tak už to může jít dost na hraní a ten tank ten potenciál má. Jediný, co bych zlepšil, a to je vlastně důvod, proč mu dám 4, P4 pro mě znamená, že ten tak potřebuje nějaký ne až tak velký zlepšení, ale že to zlepšení potřebuje, je to už jsem zmínil vlastně ve videu, a to je průbojnost. Průbojnost bych zlepšil, aby byla na buď tady na té úrovni, nebo třeba na úrovni trošku nižší s APčkama, nebo na úrovni, co má Char, Char Futur, jako vidíte tady, tak to si myslím, že je něco, co by tady tomu tanku hodně prospělo a aby se odlišil právě těch osmičkových tanků, protože mi přijde trošku stupidní, že tady ten tank má vlastně kromě toho počtu nábojů úplně to samé dělo, stejnou průbaz a všechno, jako má Lorraine 40T, tak to si myslím, že by bylo něco, co by tomu tanku prospělo, už jenom proto, že jak to zás nabíjení je hodně dlouhý, všimněte si 40 na sekund a to mám tady jídlo a bratry ve zbraní, takže to by to, že nemůžete si úplně vybírat, nebo tak, když to potřebujete ty, ty bombonky, tak většinou to trvá strašně, než ten návod zásobník nabijete a pak už může být pozdě. Jo, nedá se tak snadno vybírat, jo, když máte normální tank, tak potřebu bombonky, nabiju za 8 sekund, 10 sekund nebo něco, není problém. Tady ten tank nabíjí 42 sekund, tak to docela je problém. Jo, proto tady si musíte většinou buď rozhodnout, jestli půjdete rovnou s těma a rovnou s bombonkama a musíte s tím pak počítat. Jo, proto je právě ten důvod, proč ty argumentu, aby se ten, ta průjmo zvětšila, A když to pronáte s tou konkurencí, tak ať už se jedná o standard B, Char Futura, vlastně všechno, kromě třeba ty tak ta průjmost je zkrátka lepší. No jinak ještě co tu zkrátku, 13 desátku jsem zmínil, tak já mě osobně se třeba s ní hraje o něco lépe, protože má lepší kamufláž a lepší chování děla, i když to teďka trošku vyrovnal právě ten rotační mechanismus. Za mě je to tank, který mi vyhovuje lépe, už kvůli tomu, že má to kratší nabíjení, Nemá zdaleka takový potenciál veřejný jako Titan Stroj, ale záleží, co vám více vyhovuje. Jo, jestli mít ten větší zásobník, který má větší potenciál a dokáže nepřátel hodně rozcuchat, nebo mít tank, který má lepší kamufláž, jako je rychlejší, ohebnější, rychlej nabíjí. Je to takový větší, menší otrava, ale zase o to konzistentnější. Takže to je z tohoto videa všechno. Napište mi, co si vy o tomto tanku myslíte a jestli jste využili ty akce na vrcholu stromu, abyste se dostali na toho desítkového bečeta, nebo vás to nezajímá. Ta tu linie. Takže já jsem o a čau.